V regionu jihovýchodní Asie se nachází 11 států. Pojďme si každý z nich krátce představit. Indonésie. Indonésie je největším souostrovím světa, které se rozkládá na více než 17 000 ostrovech. Je nejlidnatějším státem regionu, čtvrtým nejlidnatějším na Zemi a také domovem nejpočetnější muslimské populace na planetě. Fascinuje svou divokou přírodou. Velkou část území pokrývají tropické deštné lesy. Biologicky jsou jedním z nejrozmanitějších deštných lesů na světě, které poskytují útočiště vzácným druhům, jako jsou orangutani nebo tygři sumaterští. Tyto rozsáhlé porosty hrají klíčovou roli v regulaci globálního klimatu, ovšem v současnosti čelí vážným hrozbám kvůli nadměrné těžbě dřeva a rozšiřování palmových plantáží. Země je totiž klíčovým vývozcem palmového oleje. Indonésie je domovem největšího počtu aktivních sopek na světě, které neustále přetvářejí její dramatickou krajinu. Tyto fascinující přírodní giganty, jako je legendární Merapi, představují pro místní obyvatele trvalou hrozbu, zároveň však zemi darují mimořádně úrodnou vulkanickou půdu. Thajsko je jedinou zemí v regionu, která nikdy nebyla kolonizována evropskými mocnostmi, což se odráží v jeho silné národní hrdosti. Království je proslulé svými zdobenými buddhistickými chrámy, pohostinností a vynikající kuchyní. Ekonomika země sází na silný turistický ruch. Turisté nejvíce vyhledávají kombinaci exotických pláží, kulturního dědictví v podobě buddhistických chrámů a vyhlášené thajské gastronomie. Mezi hlavní lákadla patří také šnorchlování, noční život, levné nákupy a masáže. Je zde velmi rozvinutý automobilový průmysl. Země je významným produkčním centrem pro celou jihovýchodní Asii. Hlavním městem je Bangkok. Vietnam, plným názvem Vietnamská socialistická republika, prošel v posledních desetiletích neuvěřitelnou proměnou a dnes patří k nejrychleji rostoucím ekonomikám regionu. Krajina je typická svými nekonečnými rýžovými poli. Známá je ikonická zátoka s vápencovými věžemi, zapsána na seznamu UNESCO. Filipíny tvoří přes 7 000 ostrovů. Pro toto souostroví je typické horké a vlhké tropické podnebí, přičemž ostrovy pravidelně zasahují silné tropické bouře, v Asii nazývané tajfuny. Jako jediná velká země v Asii jsou Filipíny převážně křesťanské, katolické, což je dědictví dlouhé nadvlády Španělska. Mezi největší lákadla patří unikátní čokoládové kopce na ostrově Bohol nebo fascinující rýžové terasy v pohoří Luzon, které jsou vytesány přímo do svahů hor. Hospodářství se opírá o služby, zemědělství a peníze zasílané miliony Filipínců pracujících v zahraničí. Malajsie je unikátní tím, že Jihočínské moře rozděluje na dvě části, poloostrovní a ostrovní na Borneu. Hlavní město Kuala Lumpur zdobí slavné mrakodrapy Petronas Towers, které symbolizují moderní tvář země. Stát je jedním z největších producentů kaučuku a elektronických součástek na světě. Myanmar, dříve známý jako Barma, je zemí tisíců zlatých pagod a hluboké buddhistické tradice. Přestože má obrovské přírodní bohatství včetně drahokamů a týkového dřeva, potýká se s politickou nestabilitou. Život většiny obyvatel je stále úzce spjat s řekou Irrawaddy a tradičním zemědělstvím. Kambodža v sobě nese odkaz mocné Khmerské říše, jejímž symbolem je monumentální chrámový komplex Angkor Wat. Země se stále zotavuje z pohnuté historie minulého století a postupně buduje moderní infrastrukturu. Hlavním zdrojem příjmů je vedle turistiky textilní průmysl a pěstování rýže. Laos je jedinou vnitrozemskou zemí regionu, což znamená, že nemá přístup k moři. Hornatá krajina pokrytá hustými pralesy je domovem mnoha etnik a život zde plyne v pomalejším tempu. Stát využívá své dravé řeky, především Mekong, k výrobě elektrické energie pro své sousedy.
Singapur je malý ostrovní městský stát, který patří k nejbohatším a nejmodernějším místům naší planety. Díky své strategické poloze je jedním z největších přístavů světa a globálním centrem bankovnictví a technologií. Přísné zákony zde zajišťují neuvěřitelnou čistotu a bezpečnost v ulicích. Brunei je bohatý sultanát na ostrově Borneo, jehož blahobyt pramení z obrovských zásob ropy a zemního plynu. Vládne zde sultán, který patří k nejbohatším lidem světa, a obyvatelé díky státnímu bohatství neplatí žádné daně. Země si zakládá na přísném dodržování islámských tradic. Východní Timor je nejmladším státem jihovýchodní Asie, který získal nezávislost až na začátku 21. století. Rozkládá se na východní části ostrova Timor a jeho kultura je silně ovlivněna dlouhou portugalskou nadvládou. Hospodářství je zatím slabé a opírá se zejména o vývoz kvalitní kávy a těžbu ropy v moři. Ať už vás lákají zářící mrakodrapy Singapuru, nebo ticho prastarých chrámů v kambodžské džungli, každý z těchto 11 států nabízí unikátní kousek fascinující mozaiky našeho světa. Nebojte se proto dívat dál než jen na hranice na mapě, protože právě v neuvěřitelné rozmanitosti jihovýchodní Asie se skrývá ta nejlepší lekce o tom, jak barevná a inspirativní naše planeta dokáže být.